Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa, no a dneska si tady zahrajeme Roblox po dlouhé době a zahrajeme si Speedrun Simulator. Jo, takže jdeme na to. Já už jsem to teda hrál, ale to nevadí. Ale stejně prostě si to můžu zahrát znova. Takže já se podívám. Tady si vždycky také prostě berete, můžete si skákat kruhama. Jo. Existoval fake, existuje, víš? A to ani nevím, jo. A já jsem v něm totálně daleko. Prostě existuje fake Speedrun Simulator. A já jsem v něm brutálně daleko, jo. Takže mě to brutálně naštvalo. Máme 10 000 speed zatím. To už jsem si nadělal předtím, jo. V tu dobu, co jsem zjistil, že tam ten byl fake. A tam ten fake je úplně reálnej, kámo. Já vám to ukážu. Hele. Můžete vidět tohle. A zase tady vyhledal. Tak v tomhletom jsem hrozně daleko. Dívejte se, jo. Jak jsem rychlej. Tady mám už Desert, Iceland, Lavaland, Graveryland, Heaven, Candyland. Mám prostě odemčenej. A potom jsem zjistil, že je to fake. Takže já jsem to dělal úplně na prd. Docela. Takže, hele. Tak si dneska zahrajeme tohle. Tahle ta písnička se mi hrozně líbí. Tady máme obíčko, kterým se dostaneme do dalšího světa, ale my ho přeskáčeme jako nic. Přeskáčeme jako nic, jak jsem říkal. Možná na tom bude i short, tak jsem to skákal. Dobře, tak jdeme dál. OK, dobře. Dali jsme tam na první pokus, jsme v jiném teda levelu. A jelikož teďka půjdeme zpátky. Jsme úplně na začátku. A tady máme zase tohle. Poslouchejte tu písničku, jo. Jak jste mohli slyšet, je to fakt mega dobrá písnička. Mně se třeba hrozně líbí, kámo. Dávám je do editu. Když třeba si edituju pro sebe lidi, tak si to prostě tam dávám takovou písničku, protože se mi prostě líbí. Fakt se mi jako líbí. Tak, to tady proskáčem. Hop. Už znova toho skáčeme. Tak. Už to ty spiny. Tyjo. Žádnej pet furt. No zkusíme další obíčko, počkej, kde je tady. Boink, boink, boink. Dáme to jako nic. Tak to bude. Možná to dáme jako nic. Počkej, tady je free VIP. Mám to zkusit? OK. Tyjo. Lidi, já to zkusím. Chci mít VIP. Chci mít VIP, takže já to zkusím. Boink. Boink. Takže jsem třeba ještě ní. Co? Jo, VIP spin, aha. Jsem čekal, že teda normální. VIP pec. To nechápu. Co to už proskáká? Kde má VIP? VIP věci. Ne.
Lidi, já jsem to ale proskákal. Co to je? Tyjo. Co to? VIP, já vím, že si ho můžu koupit, ale to je VIP spin. Jenom. To je VIP spin. Já jsem nedostal VIP. Ne. Ty jo. Pojď. A jsme tady. A dívejte, prosím, mám tady jenom tohle. Že spin. Žádný VIP nemám. Nebo jako VIP pety, že si můžu koupit. Nevím, to je žádný nejsou. 220 speed, klik. No tak ne. No počkej, co to je? Za 1199 trubusů. Hej, dívejte, tady je trik, že jak je tady tenhle ten portál do VIP, je tady jsou takovýhle, to můžete chytnout, takovýhle. Ty červený a ty vám zrovna dávají nejvíc, takže to je takový lifehack, do který jsem přišel. Někdo to taky už zná, někdo tam také furt skáče, jo, prostě na to. Nevím jsem. Bim bim. No jdeme si zase zaskákat obíčko. Já vím, mohl jsem se tam teleportnout, ale já nechci prostě. Ok, portnu se. A tady nemusím dělat obíčka furt. Jo lidi, může to být pro vás hodně nudný, já vím. Ty obíčka mi fakt trvaly. A koukejte, tady, musíme mít 18 rebirtů a 400 000 speedu. To máme. A máme ještě jeden rebird. A ještě těch 400 000. Tak, ještě tady naklikáme. Vezmeme kruh. Tady je hodně těch červených. Fakt jako, ale hodně. Tady vezmeme všechno. Tak to mě odpalilo hodně. Potřebujeme 400 000. Bude za chvilinku. Tady to budeme sbírat. Tuto budeme klikat. Jo. A potom to bude 300 000 a ještě 100. Že jedna stovečka. 3, 2, 1. Teď. Dobrý. Máme to. Jdeme si to koupit. Ježišmarja. Já jsem rychlej. No. Tak to je brutálně těžký. Hop. Tohle je vlastně furt ten fake, jo. Ale budeme asi hrát lidi někdy real, někdy fake. Fake jenom jako pro srandu, jo, že to prostě dohrajem. Wow, dohrál jsem to, jo, prostě hotovo. Dáme si trošku srandy a potom si budeme hrát ten real. Jo, tam už to budeme myslet vážně. To video se bude jmenovat epicky. Možná. Když tohleto obíčko dodělám, zase to bude jmenovat. Dokončil jsem nanukový obíčko. Oby, prostě. Potom Roblox. Ne. A Speedrun Simulator. Odkaz na hru dole v popisku. Možná. Uvidíme. No. Hop. Co děláš? Já nechci tradit, co děláš? Tak to je pěkný smrad teda. On se tady prdnul. Ne. Tak hodně, že jsem to nic neviděl. Normálně. Jsem viděl jenom to prostě kouř zelený, což je vlastně smrad. No. Tak jdeme to proskákat. Ne. Ne. No, takže tady proskačeme. Flaknul jsem se do mikrofonu, pardon. Lidi, poslední pokus. Jestli to nedodělám, tak se
Jméno videa bude jmenovat Skoro jsem dokončil nanukový oby. Speedrun Simulator. Odkaz dole v popisku na hru. Pojď. Ne. OK, lidi, tak jsem to nedal, bohužel, ale to vůbec nevadí. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte mi prosím like a odběr. Už se blížíme fakt ke 100 odběratelům, je to šílený. A jo, hodnoťte dole v komentářích můj krásný skin novej. A mějte se hezky a čus, bus, autobus.